zkusíme nakrmit gaviály jednou za týden, ale v tomhle období vždycky jsou trošku laxnější nakrmení. Jak uvidíme, dostávají kapříky, takové zhruba půlkilové. Podíváme se, co se děje pod hladinou. A nad hladinou, protože gaviál chytí rybu pod hladinou, ale musí se z ní vynořit nad hladinou, aby ji spolknul. Pod vodou má reflexně, reflektoricky zavřený dícen kožnatou záklopkou. A nad hladinou žongluje s kořistí velmi obratně, než jí si nastaví hlavou napřed do jícnu. A už se to pěkně rozjelo. Ze začátku vypadalo, že gaviály nebudou mít hlad, ale teď vlastně se ukazuje, že mají zdravou chuť k jídlu. A chovatelka, vrchní chovatelka velenská rozděluje ryby tak, aby všem 6 jedincům se dostalo spravedlivé, rovnoměrné dávky potravy. Asi se podíváme pod hladinu. Gaviálové loví takovým vývrtkovitým pohybem těch dlouhých čelistí, který zaručuje, že s vysokou pravděpodobností chytí rybu a potom šupne hladinu. Přitom si dávají velký pozor na to, aby si ty čelisti neporanili, protože gaviál s poraněnými čelistmi, než kvůli se zlomenými třeba, je v přírodě odsouzen k smrti hlady. Sledovat konkrétní gaviála. Ještě není spolknutá. Pořád ještě musí nad hladinu s rybou. A tady je vidět, že už je po hladu vlastně, že oči by ještě jedly, ale vlastně velká chuť už tam není. Ten zákus v koutku tlamy je vlastně nejsilnější. Tam si můžete všimnout, jak je ten kapřík, byť byl nabídnutý už mrtvý, tak jak je vlastně
rozcupovaný silným stiskem právě v koutku tlamy, kde je největší páka.